Děj je poměrně jednoduchý, protože je to v podstatě obrazová ilustrace skutečných pamětí Tomáše Bati, zakladatele, jak je napsal ve svých vzpomínkách. Ten děj samozřejmě sleduje ještě i jiné věci, ale to je to podstatné. Bolek Polívka čte z jeho starých pamětí a my se snažíme obrazem doplnit tento jeho zvukový záznam. Produkce byla skvělá a byli jsme poměrně malý tým. Byli jsme ve třech lidech, maximálně ve čtyřech nebo v pěti v různých zemích a snažili jsme se vzájemně si pomáhat. Asi nejzajímavější to bylo samozřejmě v Indii, tam se nejhůř točí, ale tam nám vyšla velice dobře vstříc firma Baťa, zrovna tak v Keni. Trochu obtížnější to bylo potom v Brazílii, kde už firma Baťa jako taková dávno neexistuje a my jsme šli spíše po jednom z jejich potomků, vnučce Jana Bati, ne už Tomáše Bati, ale Jana Bati. Cesta do pravěku je určitě spolehlivou jistotou, zejména po té, co byla skvěle digitalizována. S velkou radostí můžu říct, že se mi tu velice líbí a rád bych se sem dostal ještě někdy znovu. Kromě toho, že program je velkorysý, představuje mě Košice, kde jsem nikdy předtím nebyl a zjišťuju, že je to přesně tak krásné místo, o kterém je vyprávěl celou tu dobu našeho natáčení Peter Kerekes.